Letošní laureát ekologické anticeny Ropák Roku prosazuje stavbu kanálu Dunaj od Ralabe. Jak sám řekl, považuje to za ocenění své práce. Prospěje plavební kanál, který tak usilovně podporuje prezident Miloš Zeman ekonomice, nebo jde o drahý a neefektivní projekt, jehož výstavba nenávratně poškozí, proš, poškodí krajinu. A proč mu udělala takovou radost ekologická anticena? Naše pozvání dnes přijal předseda asociace Dunaj Odra Labě, předseda představenstva společnosti Vodní cesty Jan Skalický. Dobrý den, vítám vás ve studiu. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. Pane Skalický, vy jste si o víkendu jako jeden z mála osobně převzal onu cenu ocenění Ropá kroku. Řekněte mi, proč z toho máte takovou radost? A vy jste tu radost neskrýval v řadě rozhovorů, které jste stihl poskytnout? Ano, určitě. Já tu cenu považuji za velmi zásadní, a to z několika důvodů. Ty nejdůležitější jsou, že je to cena, která je udělována za ekologickou činnost, za ekologické myšlenky, za ekologické činy. Já neuznávám to, že to je anticena, protože um, jestli ji udělují děti země, tak ji udělují z nějakého svého pohledu. Já ji vnímám jako ocenění celoživotní práce v oblasti uh, ekologie, uh, protože se věnují vodní dopravě, vodě jako takové a deska v době sucha, tak voda je takové téma, že na výsost pro člověka důležitá a ekologické. No a proč My... jsem jel do toho Brna, to jenom krátce odpovím. Já jsem tam byl už po druhé, já jsem tam byl jednou v roce 2012, když jsem jako ředitel Ževce dostal, tuším, že čtvrtou příčku. A tenkrát jsem byl vpuštěn do sálu, tentokrát ta debata s ekologi nebyla možná vůbec a dokonce jsem nebyl ani vpuštěn do sálu a cenu jsem si ani nemohl převzít, ale byl jsem tam a pozdravil jsem všechny příchozí hosty toho večera. Vy tomu říkáte cena, nicméně organizátoři tomu říkají anticena, skutečně ekologická anticena. Není takový výsměch ekologům přece jenom trochu zbytečný? To není vůbec výsměch ekologům, to je moje přesvědčení. Já se domnívám, že jsou ekologové dvou základních typů. Jsou ekologové, kteří opravdu chrání přírodu a já, jsem, já se mezi ně řadím. To znamená, řadím se mezi lidi, kteří, kteří mají přírodu rádi a kteří ochranu přírody považují za jednu ze základních složek lidské činnosti. Ovšem ne za složku, která má být vylomena z právního řádu České republiky nade všecko a má prostě všechno řídit jako nějaká vládnoucí úloha. A tak to, komunistické to, tak to strany. Přece není. Tak to taky, k tomu se ještě asi dostaneme, to, je, to taky je bohužel. Ale pak jsou ekologové, které já jsem nechtěl nazývat ekoteroristy, protože to je velice takové zavádějící slovo, A tak jsem dlouho hledal jméno, jak bych je nazýval, aby to bylo celkem zřejmé. A vymyslel jsem termín, který si myslím, že to jasně ukazuje, to je zelená mafie. A mezi ně určitě patří pan Patrik z Děti Země, kteří udělují tu, tu cenu a jestliže mě se vysmívají členové ekologické zelené mafie, tak mě to vůbec nevadí a já vítám to, že ta cena, to udělení té ceny umožňuje nastolit témata, která tady dávno měly být a nastolit je tak, aby se mezi veřejnost dostali, aby se veřejnost uvědomila, jak dramatické změny počasí, co nás čeká, ale hlavně, jak v podstatě stát vůbec nekoná a nechává se těmito zelenými pseudoekologii, tou zelenou mafií zatlačovat do kouta a tím pádem například ta, ta chapadla té mafie ovládají ministerstvo, jako je třeba životního prostředí, ovládají samozřejmě dotační tituly, ty směry peněz, které na sebe směřují, ale pane, zajímavé i některá média. Pane Skalický, vy jste ekolog? Já se domnívám, že jsem ekolog, a to ne, z toho to, počkejte, důvodu. jestli jste Ne, ne nejsem vystudovaný ekolog, určitě. Ne, ale já si myslím, ne, že ekolog není, ekolog není uh, titul musí být někdo vystudovaný ekolog. Ekolog obecně ve společnosti je přece vnímán jako člověk, který vnímá přírodu, ochranu přírody, krajiny, vody a tak dále, a má ekologické myšlení. Mě by zajímalo, z čeho totiž berete tu jistotu, že když nemáte ten obor vystudovaný, tak dokážete lépe vyhodnotit dopady na životní prostředí než lidé, kteří se ekologii skutečně věnují. Pro které je to profese. Na to je úplně. Na to úplně jednoduchá, jednoduchá odpověď. Já jsem ve své kariéře, jak jsem tady říkal, zejména v oblasti vodní dopravy a vody, například byl ředitelem ředitelství vodních se České republiky, kde jsme se tím dlouhodobě zabývali a pochopitelně jako ředitel máte k dispozici jak vnitřní interní pracovníky ekologi, tak si můžete najímat na určité zakázky ekologi. A já s nimi dlouhou dobu, to znamená mám na mysli, třeba 20 let spolupracuji a mám ve svém týmu i ve své firmě ekologa, a to velmi dobrého ekologa. A tudíž jakékoliv stejně tak nemůžu být zároveň projektantem, zároveň ekologem, zároveň ekonomem za. Takže mám na všechno samozřejmě ve firmě, až to bylo ředitelství vodní cest nebo moje firma vodní cesty anebo asociace Dunaj Odra Labe. Mám lidi, kteří se ekologií zabývají a já vám jim poradili, takže se cítíte být silnější v kramflecích u, než určitě, ekologové. Určitě do tak než ekologové, jaký, jaký ekologové, než ekologové typu pan Patrik 100%. Pane Skalický, vy patříte mezi dlouhodobé klíčové podporovatele kanálu Dunaj od Ralabe. Zmínili jsme to i v samotném úvodu našeho rozhovoru. Kolik jste vy osobně už na přípravě toho projektu vydělal? <laughs> to je výborná otázka. Já jsem na přípravě tohoto projektu neviděl nic, protože. Uh, Ale Ránci... počkejte, ne, ne, ne tak to jestli bychom mohli rovnou upřesnit. No, protože to Ministerstvo dopravy se zadalo studii studii proveditelnosti onoho kanálu, ano, kterou zpracovávalo ano. několik společností dohromady. Ano, ano. Jedna z těch společností byla společnost vodní cesty, ano, ano. kterou vlastníte a vedete. Ano, ano. No a právě kdybyste mě nechala dopovědět, tak bych vám řekl, že společnost vodní cesty se zúčastňovala té první etapy studie ještě předtím, než já jsem ji koupil. To znamená, vy jste se mě zeptala v jednotném čísle, co jsem na ní vydělal já já v době, když jsem koupil společnost vodní cesty akciová společnost, tak již tato společnost měla v ruce dokument, že není součástí toho týmu a já jsem koupil tu společnost bez této zakázky, to znamená, já osobně jsem na ní nevydělal nic a když jsem byl ředitel ředitelství vodních cest, tak pochopitelně jsem na, na, můžete mě počítat plat, který mě šel, ale jakoby zakázku samozřejmě jsem tam žádnou neměl. Takže já jsem na té přípravě nevydělal nic. Tu asociaci Dunadra Labe mám, řekněme, 10 let a je to nezisková organizace a založila. Žili jsme jí s přáteli, kdysi dávno s projektanty kolem vody a tak dále, kteří podporovali, a postupně se nabolovali další členové, a podporujeme ten vodní koridor do Labe už přes 10 let a je to neziskovka. Já se ptám i, protože jsem se snažila dívat do výročních zpráv vaší společnosti, jak si vedete eh, skrze hospodaření a účetnictví, až na to, že neodevzdáváte do obchodního rejstříku hmm. účetní hmm. závěrky, takže hmm. se mi to nepodařilo najít, hmm. byť jsou to vaše zákonné povinnosti. Hmm. Hmm. Dobře. To je nějaký nedostatek. To je nějaký nedostatek, ano který napravíte. Ano, samozřejmě. Dobrá, když už jsme se tady k tomu dostali, zajímalo by mě celkově, kolik vaše společnost vydělává na studiích a analýzách, které se týkají právě vodohospodářských staveb. Když tedy říkáte, že na projektu Dunaj Odra Labe, byť tam byla společnost vodní uh -huh, cesty uh -huh. zmíněna jako jeden z realizátorů projektu, jste nevydělali nic, tak by mě zajímalo, kolik to je v tom celkovém objemu, protože podle registru smluv je společnost vodní cesty vedená Řekněme, u několik nižších desítek smluv nebo projektů, tak kolik to je? Ano, ano, uh, naše společnost má jako své zákazníky, to znamená dodává svoje služby do firm, jako je třeba ředitelství vodních České republiky, nebo jako jsou státní podniky povodí a tak dále. A v dnešní době taková průměrná hodnota zakázky je kolem 300, 400, 500 tisíc korun a ta zakázka se třeba realizuje i dva roky. To znamená, ano, máte pravdu, jsou to menší zakázky, je to prostě dáno trhem, který je takový. My se domníváme, obecně se i konkurenti domnívají, že ty ceny by měly být dvakrát až třikrát vyšší, ale prostě situace v tuto chvíli je taková, že je velký problém v podstatě na něco projektovat. Ale co bych ještě řekl, to je mnohem důležitější. Oni no, zakázky vzhledem k tomu, jak se vyvíjí příprava, mělo ani mělo nejsou. Na tu otázku, vy jste mi neřekl kolik, vy jste mi řekl, že by to mohlo být dvakrát více, ale nevím dvakrát více čeho. Ano, tak když říkám, že děláme třeba desítky studií a projektů tohoto typu a spočítáte si, že dneska průměrná cena je třeba tak 400 tisíc korun, tak si z toho dovedete představit tu celkovou sumu, ale k náročnosti těch projektů, tak by bylo správné, ale to si myslím, že je úplně jiné téma, než kvůli kterému tady sedíme, aby ty ceny byly, řekněme, dvoj a, dvoj a dvoj a půl násobné, a to vám řekne každý odborník z oboru. Situace toho pokřiveného, řekněme, trhu dneska způsobuje, že je pro firmy velmi obtížné, proto je také velmi málo konkurentů, je velmi obtížné tyto zakázky realizovat. Uč, často se ty firmy uchylují k projektování jiných staveb než na vodě. A kromě toho tady platí jedna věc. Například ředitelství vodních cest je dlouhodobě podceňováno, blokovou organizace a během několika let vypisovalo velmi málo zakázek, takže ta práce v tomto ohledu ani není. Ale to je obraz toho, jak vodní cesta, voda a tento obor v republice, jakou pozici má. A když se vrátíme tedy k onomu kanálu Dunaj-Odra-Labé, Trváte tedy na tom, že na tomto projektu vy jste neinkasovali žádné peníze na přípravných studiích? A... Uh, ne, firma já jsem, vy jste se ptala mě osobně. Firma inkasovala uh, ovšem jenom nepatrnou část z toho, co bylo součástí původní dohody. Uh, ovšem to se opravdu netýkalo mě. Já jsem tu firmu koupil již bez této zakázky, to znamená, ty peníze částečně v té, uh, v té firmě byly, ale uh, nebyl to nebylo o, tomu můj výdělek. Mně jde jenom o to, že i sami ekologové, kteří vám cenu předávali, vás označují za lobbystů v oblasti vodohospodářských staveb, řekněme. Tak mě zajímá ta vaše osobní motivace, která právě v tomto projektu je. Jasně, ale za to já se vůbec nestydím. Já jsem rozhodně majitel firmy, jsem předseda asociace Donatra Labe a jako takový jsem také lobbystou za vodu, za vodní dopravu, za podporu e, vodohospodaření v České republice, protože například v době sucha, což je dneska největší téma e, střední Evropy, tak e, to, že tento obor je takto podceněn, já vnímám jako naprosto alarmující a proto se tomuto oboru věnuji. E, a z hlediska e, toho slova lobbying, já si Myslím, že lobbying, čili prosazování nějakého záměru, je tady úplně na místě a já si nemám nejmenší problém. Říká můj dnešní host, kterým zůstává předseda společnosti Vodní cesty a čerstvý držitel antiekologické ceny ropák roku Janska Lidský. Pojďme ke kanálu Dunaj-Odra-Labé. Co říkáte tomu, že ministerstvo dopravy po vyhodnocení právě oné studie, o které jsme hovořili, se rozhodlo celý ten projekt trochu modifikovat a ustoupit od té lapské cesty a držet se onoho koridoru Dunaj-Odra? Jak zásadní změna pro celý ten projekt to je? To je úplně zásadní změna, protože my si musíme uvědomit, jaký význam má ten vodní koridor dunaj odra labe On e, v historii, protože je tady asi 400 let, já tady klidně předejdu otázku, často se mu říká zemanův ale to je, ne, není na místě, protože ten, to by se mohl říkat spíše kanál Karla IV., nestarý 400 let, tak tento projekt měl v určitých obdobích různé významy podle toho, jak se společnost vyvíjela. No, a budu velmi rychlý, budu velmi rychlý. Ano, ono to, ono, to, ono, to, s tím souvisí. A před těmi, řekněme, 20 lety, když jsme se začali věnovat tomuto koridoru vodnímu, není to kanál, je to koridor, vysvětlím případně, tak jeho hlavní složka byla v té době opravdu ta dopravní složka. Vzhledem k tomu, jak nabývá význam zadržení vody v krajině a ochrany, tak dneska můžu říct, že význam těchto složek vysoce převyšuje tu dopravní složku a proto není důležité jenom, jestli tudy, jak se vždycky ptají všichni, poplují lodě, ale jestli tudy jde třeba přečerpávat voda, jestli tam můžou být hydroelektrárny a tak dále. A jakmile vy odstraníte tu lovskou větev, už vám odpovídám na tu otázku, tak boříte tento, tento efekt, tento význam dolučili. Otázka. padla Jednoducha je to velká. Ale ten dopravní význam. Ne, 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 i ten vodospodářský. Například přečerpávání. A, a má vody, smysl, smysl tady ten projekt budovat v No, má variante. samozřejmě, že smysl ho má budovat především se třemi větvemi. A to, že pan ministr Těk zrušil tu Lapskou větev, to je věcskrát není vůbec daná a konečná. A samozřejmě, že budeme přesvědčovat nového ministra, pana Krníka o tom, aby tu větev nerušila aby byla součástí. Dobrá, jenom mi zajímá, jaký význam to má, když to tady bude oproštěno o tu jednu větev větev. Význam, nebude-li tato větev, má samozřejmě ta severojižní větev v propojení Odry a Dunaje, zejména s ohledu na to, že na Moravě, kde chybí voda, anebo tam jsou velké povodně, tak vodní koridor plní právě ochranou funkci v těchto oblastech. Čili samozřejmě, že ta severojižní větev má velký význam, ale my říkáme, že je absolutní nerozum se zbavovat celkového významu Dunaje a Dralbe koridoru oddělením Lapské větve. O jak velké investici hovoříme, když hovoříme jenom o tom částečném projektu? Je to přibližně polovina, to to znamená, ta labská větev je samozřejmě náročná, protože se šplhá do dvojnásobné téměř výšky než ta moravská větev, takže tam je spousta e, infrastruktury pro e, překonání výškových rozdílů. Takže jeli celá cena v, dnešních, e, v té studii proveditelnosti kolem 600 e, miliard, tak polovina, asi tak 300 je ta severojižní větev a polovina je ta labská větev. Co bychom za těch 300 miliard získali? E, já vám to řeknu v, v tom ne, prosím, celkovém řekněte pohledu, mi, co ano, určitě. Získáme to, že celý ten koridor bude efekty, který přinese, zaplacen za 12 až 15 let, protože musíte započítat zadržení vody v krajině a zejména na té Moravě, kde nemáme žádný zádržný prostor, tak je to jediná smysluplná varianta, jak tam vůbec vodu udržet, aby nám neodtekla a vnímáme, že to je dneska velice důležité. Za druhé, získáme nej, nejzajímavější protipovodňovou ochranu, například kromě říže, troubek, přerova a tak dále. Lépe to prostě udělat nejde. Získáme energetiku, Přibližný výkon Temelínu je na dolu v rámci vodních elektráren. Získáme možnost přečerpávat vodu tam, kde ji potřebujeme. To již dělal Baťa. Získáme bezpečnost státu. Získáme Nejsou... městotvorbu, krajinotvorbu. Neexistuje v České republice projekt, který by byl zajímavější. Vínosy. Nejsou to trochu virtuální Naprosto, naprosto to jsou projekty. Narážím na to, že v minulosti se hovořilo především o ekonomické návratnosti, že to bude důležitá ano. trasa pro přepravu zboží, nákladu je. a tak dále. Ano. Ale nicméně to už se postupem času překlonilo k tomu, že vy sám jste hovořil o tom, že zhruba jenom 10% výnosu toho kanálu by mělo být právě z tohoto hmm, zdroje, hmm, což je hmm poměrně marginální e, čas. Ne, ne, to je jinak. Já jsem mluvil, že ten význam toho koridoru, když ho mu jako celospolečenského hlediska, tak já vidím někde na 10-15%. Rejdař, který tam potřebuje plout loděmi, bude říkat, že to je 30%. To je jakoby význam v těch souvislostech. Ale když by se pak počítala ekonomika, tak studie proveditelnosti, kterou zpracovávalo Ministerstvo dopravy za 24 milionů korun, a která byla odezdána loni na podzim, tak počítala zejména s tou dopravní a ekologickou složkou. A přesto celý koridor jako celek vyšel pozitivně v pozitivní bilanci. A zajímavé je, že vyšeli v ekologické pozitivní bilanci. Čili on je postavitelný tak jako celek. To, že samozřejmě ta labská větev je náročnější a když ji odečtete, tak ta severojižní je jakoby ještě efektivnější. To je přece logické. Ovšem, narušuje to smysl toho celého díla. Říká můj dnešní host, kterým zůstává předseda představenstva společnosti Vodní cesty Jan Skalický. Vy jste tady, nebo my oba jsme narazili několikrát na vodohospodářský význam projektu Dunaj odra Labé. Vy jste v předchozích rozhovorech hovořil o tom, že klíčové je napojení toho kanálu na Dunaj, ano. že bychom v případě potřeby pro jižní Moravu mohli z Dunaje brát vodu. Je ano, to tak? Ano. Je to... Řekněte mi, jak bychom to dělali, když by s tím Rakousko nesouhlasilo. Ano, takhle. Existují mezinárodní smlouvy, existuje Dunajská úmluva a tak dále, které toto v podstatě v době krize přikazují, aby státy navzájem si vypomáhaly. Všude v Evropě, protože když se podíváte na mapu evropských vodních cest, tak modře jsou řeky a zeleně jsou označeny ty umělé koridory, kanály. Tak zelených je víc než těch modrých. A přitom přečerpávání vody přes vlastně ty zelené i ty modré koridory, tak. Dochází k výměně vody mezi státy úplně běžně v Evropě. Čili dá se očekávat, no, že i u nás to bude možné. Když byste mi to nejdřív řekl technicky, jak bychom se vůbec na Dunaj napojili? Přes ano. Slovensko. Uh, jsou tři varianty. Nejlepší, nejvýhodnější varianta je přímé napojení na Dunaj. Přes Slovensko, uh, to, to lze. Ano, přes no, Slovensko, já ale na pak to, jsou že ještě variantě z nich to na, Ano, pak, pak jsou ještě varianty přes uh, hory směrem na, na Vách. To znamená, je varianta buď to na Dunaj, nebo na Vách. Jsou tam dvě varianty slovenské. Je to ta nejvýhodnější je ta varianta přímo v podstatě kopírující trasu řeky Moravy, protože první no. 6 kilometrů od soutoku s Dunajem je vlastně ze zákona splavných a potom se jde takzvaným laterálním kanálem podél řeky Moravy. No, no, má smysl se ale o tom vůbec bavit, když, jak říkám, Rakousko je poměrně zásadně proti tomu projektu. Má se o tom určitě smysl bavit, protože to, co se říká na Evropu, já bych to tady chtěl vaším prostřednictvím sdělit lidem, je pravděpodobně horší, než jim politici sdělují. Prostě voda opravdu nebude. Bude to velmi vážný problém. A když nezačneme okamžitě připravovat no. a stavět velká díla jako jsou přehrady, koridor dol, jako jsou zádržné prostory v lesích a všude. A když nebudeme všechny tyto díla dělat najednou, to znamená paralelně, tak budeme mít veliké problémy. A paní traktor, když budeme teď říkat, že si nesouhlasí, nesouhlasí, ti nesouhlasí, ti nesouhlasí, nemůžeme čekat. Nemůžeme na čekat. Vodohospodářské stavby, nebo nemůžeme na čekat. Zadržení vody v krajině. Koridor musíme stavět a musíme samozřejmě, naše politická reprezentace musí vyjednávat o tom, aby při dostavě toho koridoru jsme mohli vodu čerpat. Pane Skalický, mě jde jenom o to, jestli se nebavíme o nějakém projektu, který je ve skutečnosti Chymérou, ke kterému nikdy nedojde, kdy vydáváme desítky milionů korun, řekněme, na přípravu toho projektu, ale ve skutečnosti nikdy nebude realizována. Mluví o tom no. i celá řada odborníků. Například no. Bedřich ano. Moldan v debatě s vámi ano. na ano. Českém rozhlase ano. plus říkal, že ano. podle něj ten projekt nikdy nebude. Jasně. Pan Moldan říkal, že se domnívá, ono o tom velice málo ví. Já tady řeknu úplně jasná fakta. Tento koridor, který je v tuto chvíli ve fázi zpracované studie proveditelnosti, je proveditelný. Stát investoval peníze do studie a ta říká lze investovat do tohoto koridoru, tak aby se cena vrátila. Jestliže si připustíme, že když se udělá studie, že se má stavět a že se potom může stavět, tak se dostáváme do fáze zhodnocení, jestli vláda chce nebo nechce. A já tady prohlašuji úplně zásadně, a to je přímá odpověď na vaši otázku. Pokud nebude vláda na Moravě řešit vodu vodním koridorem, musí stejnou rychlostí okamžitě hledat jiná řešení, a ta jsou všechna mnohem komplikovanější. Morava bude sušována povodněmi a suchem tak strašně, že prostě bez koridoru se stejně neobejdeme. Já prohlašuji že vodní koridor, ta severojižní větev se postaví 100% a my uděláme všechno pro aby nebyla vyřazena ani ta Lapská větev? Vezmu to ještě z jiné stránky. Česká republika, česká vláda není schopna najít peníze na rychlou dostavbu dopravní infrastruktury, klíčových vysokorychlostních železničních tratí, dálniční sítě. Ehm, debatuje se dlouhá, dlouhé roky o výstavbě nových jaderních bloků. Proč 300 miliard na vodní kanál, který je navíc řekněme, rozporován velkou částí společnosti, a nemá ani podporu. V řadě jo. ve velké části veřejnosti nebo obcích, kterých se Pani to týká. Máte úplně špatné informace. Stát má peněz na dopravní infrastrukturu nadbytek. Stát pouze není schopen. Jistota vašich já, víte, vašich informací. Víte, já to řeknu úplně jednoduše. Já jsem na to ministerstvo jako ředitel ředitelství vodních, cest na rozdíl od vás čtyři roky pracoval a každý rok jsem jako ředitel této organizace předkládal určité plány a rozpočet a viděl jsem, že se kolem 17, 12, 10 miliard ročně vrací do státního rozpočtu z alokovaných peněz do dopravy, protože je prostě prostě ministerstvo není schopno uh, připravit a realizovat a proč tomu tak je protože žádný z ministrů vlastně nepřekonal ty obstrukce které tam uh, ti zelení lobbyste nebo ta zelená mafie dělá a prostě není schopen uh, tu přípravu dělat tak rychle žádný z ministrů nenašel, to se vám bude nenašel... Prosazovat, váš ano, projekt, žádný vstupem. z ministrů nenašel sílu aby urychlil přípravu projektu tak, aby nemusel vracet peníze. To znamená, já vám odpovídám na vaši, na, na, na váš, řekněme, podotýkavku, že nebudou peníze. Peníze jsou jejich nadbytek a problém je v rychlosti přípravy a samozřejmě následné realizace. V penězích to opravdu není. Kromě toho, vodní koridory, protože podle zákonu Evropské unie pod rozhodnutí komise, se 50 zboží musí dostat na, na vodu a železnici, tak jsou dotovány až 85 dokázal, dokázal byste mi ještě pokud možno peněz. stručně říct, jak velký biznis pro firmy, které se podělí na přípravě, toho kanálu to je předtím, než k samotné realizaci dojde? Ano, to záleží Kolik na... Rychle... peněz bude přesně, přesně. Na Já vám to ukážu na příkladu. Plavební stupeň Děčín, který je součást vodního koridoru dol a který už máme v takové fázi, že o tom víme prakticky všechno, tak jeho příprava stála 1,6 miliardy korun. A přesto nemá ještě ani platnou EU. A to je právě důs, důsledkem toho, Takže jakým tady způsobem... tady to budou samozřejmě nás, násobky. násobky, ale nemusí být plavební stupeň Děčín mohl být připraven za zlomek peněz a nemusel by stát investovat takové peníze, když by nebylo zeleným lobby, zelenou mafií ovládáno ministerstvo dopravy. Říká můj dnešní host, kterým byl předseda asociace Dunaj od Ralabe, předseda představenstva společnosti Vodní cesty a také čerstvý držitel ekologické anticeny Ropák Roku Jan Skalický. Moc vám děkuji za návštěvu ve studiu. Ještě jednou děkuji za pozvání. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.